Dobrá, pojďme, dneska začínám takovou novou sérii, v poslední době jsem méně tady mluvil, méně kázal, víc jsem studoval a přemýšlel nad nějakýma dalšíma tématama, s kterýma se chci sdílet s váma a jedna taková série, kterou dneska začínám a další tři neděle budu o tom mluvit, se jmenuje Duchovní zákony. Duchovní zákony, nevím, jestli jste někdy o tom slyšeli, nejedná se ani o starý zákon, ani o nový zákon, jedná se ještě o nějaké úplně jiné duchovní zákony, o kterých čteme v Biblii a já jsem si vybral tři, myslím, že bychom jich tam v písmu našli ještě víc, ale budu mluvit o třech a dneska to první téma, o kterém se chci dneska sdělet, jsem nazval Zákon víry a hříchu. Zákon víry a hříchu a budeme si něco o něm povídat. S každým zákonem nebo s těma duchovníma zákonama je to úplně stejně jako s fyzickým zákonem. To znamená, když bych vzal a víte, že existuje něco takového jako zemská přitažlivost. Je to fyzický zákon, který na této zemi funguje a já nejsem fyzik, tak se nebudu pouštět do toho, abych vám to vysvětlil, to by určitě zvládli lépe jiní lidé, ale když pustíš tu knihu dolů, když pustím tu Bibli s rukou, tak ona padá dolů. To asi každý víme a to je jednoduše řečeno, jakým způsobem funguje jeden z fyzických zákonů, které jsme tady na této zemi otočení. Pokud ji pustím dolů, tak ona padá. Pokud ji chci zastavit a nechci, aby spadla, tak musím nějakým jiným zákonem nebo jinou silou působit vlastně na tu knihu obráceně a tím, že ji držím v ruce a ta síla té moje ruky působí na ní jinak, tak vlastně funguje to obráceně a ta kniha je prostě v mé ruce. Tak to byly základy fyziky z první třídy, nebo když jsme to brali. Ale proč o tom mluvím? Protože úplně stejně, jako ty fyzické zákony, kterými jsme obklopeni a které každý den používáme, ať si je uvědomujeme nebo neuvědomujeme, úplně stejně působí a fungují duchovní zákony, kterými jsme obklopeni. Ty duchovní zákony, o kterých se budu sdílet během dalších třech nedělí, včetně toho dnešního, tak fungují, ať jste křesťané nebo ne. Ať věříte v Boha nebo ne. Protože je úplně stejně, že ať jste muslimem, ať jste křesťanem nebo hinduistou, když skočíte z okna, dopadnete prostě dolů na zem. A ten zákon zemské přitažlivosti funguje na vás bez rozdílu vašeho vyznání, bez rozdílu toho, co si o tom myslíte nebo ne. Můžete si říct, já jsem pták a budu létat, že jo, a někdy prostě v některých ústavech některé lidi musí zamykat, protože to chtějí skutečně zkoušet, ale ten zákon funguje a pracuje jako kdyby proti nám, ať chceme nebo nechceme. A úplně stejně funguje zákon hříchu a úplně stejně funguje zákon víry. Jsou to takové určité protichudné zákony. Jeden vás táhne dolů a druhý vás táhne nahoru. Úplně přesně jako když pustíš tu knihu nebo cokoliv prostě jiného. A znova opakuji, oba dva ty zákony jsou... Je něco, s čím se setkáte, ať jste věřící nebo nejste věřící. Proto to o čem dneska budu mluvit, tak trochu jako kdyby přesahuje víru, nebo přesahuje ten rozměr toho, jestli jsi spasený nebo nejsi spasený. Samozřejmě spasení skrze zákon víry dostaneme se k tomu, můžeš se k němu dostat, nebo se k němu můžeš přiblížit, ale ty věci jsou mnohem širší než náš křesťanský svět. Takže pojďme si, nejdříve řeknu něco o tom zákonu hříchu, jak působí, pak řeknu něco o zákonu víry, přečtu vám nějaké biblické texty, odkud jsem to vzal a možná někteří jste překvapeni, že o něčem takovém se píše v Biblii. A pak bychom si povídali o tom, jak vlastně ty dva zákony vzájemně souvisejí a to bude všechno pro to dnešní ráno. Takže zákon hříchu. Zákon hříchu je díky Adamovi přirozeně v každém jednom z nás. Znova, ať chcete nebo ne. Bible říká, že všichni jsme zhřešili, jsme daleko od Boží slávy. Každý jsme nějakým způsobem přestoupili Boží zákon a znova, ať si myslíš, co chceš o Bohu, ať jsi blízko u něj nebo daleko, ať v něho věříš nebo nevěříš, prostě hřích je něco, co se týká každého člověka na této planetě a můžeme s tím souhlasit nebo ne.
ten, o tom přečteme si teďka nějaké texty z Bible. Římanům 7:21 vlastně popisuje, jakým způsobem funguje ten zákon hříchu. Objevují tedy takový zákon. Když chci činit dobro, mám v dosahu jen zlo. Ve své nejvnitřnější bytosti s radostí souhlasím se zákonem Božím. Když však mám jednat, pozoruji, že jiný zákon vede boj proti zákonu, kterému se podřizuje má mysl a činí mě zajatcem zákona hříchu, kterému se podřizují mé údy. Jak ubohý jsem to člověk, kdo mě vysvobodí z tohoto těla smrti. Jedině Bohu buď díky skrze Ježíše Krista, Pana našeho. A tak ten, když já sloužím svou mysli zákonu Božímu, ale svým jednáním zákonu hříchu. Nevím, jestli jste někdy přemýšleli nad tím biblickým textem, pokud čtete Biblii a studujete ji. Já jsem víckrát přemýšlel nad tím, proč apoštol Pavel píše tak z křesťanského hlediska možná tak drsný text, že on vlastně říká, já jsem úplně ztracený, já jsem ubohý člověk, já chci dělat dobro, ale když jdu a začnu něco dělat, tak zjišťuji, že z toho stejně zase vychází nakonec jenom zlo. A říká, jak ubohý jsem to člověk, kdo mě vysvobodí z toho těla hříchu. Jiným způsobem apoštol Pavel tady popisuje situaci svého duchovního života, nebo popisuje to, jakým způsobem funguje hřích, a říká hřích je vlastně tak silný, že mě stále táhne dolů. Že mě stále táhne do většího a většího hříchu. A kdybychom více tím zabývali, tak zjistíme, že hřích plodí další hřích. A je to něco, co je okolo nás a co úplně stejně, jako když vyhodíš z okna, já nevím, co vyhazujete z okna, talíř s obědem nebo něco prostě jiného, tak víš, že to padá dolů a letí to dolů a úplně stejně vypadá hřích v našem životě. Když dovolíme, aby přišel nějaký malý hřích, tak on rodí větší a větší a větší a ta koule se nabaluje a zvětšuje a vlastně je to něco, proti čemu se nemůžeme žádným způsobem bránit. Nemůžeme říct, já nevím, já tomu nevěřím, nebo nemůžeme říct, bude to jinak, nemůžeme říct, já jsem pták a já budu lítat, já jsem silnější než ten hřích, než ta zemská přitažlivost a já to zvládnu. Nejde to jiným způsobem. Musíme použít jedině jiný zákon, jinou silu, která se postaví proti tomu, ale samotný ten fakt hříchu je tak silný, že nás vlastně stahuje dolů. V Genesis ve 4. kapitole to Pán Bůh ještě popisuje takto. Píše se tam o Kainovi, víte, že Kain a Abel byli první děti, prvních lidí na této zemi, Adama a Evy. A víme, že Kain kvůli nějaké prkotině zabil a zavraždil vlastně svého bratra Abela. A v Genesis ve 4. kapitole říká Bůh Kainovi toto. I řekl Hospodin Kainovi, proč si tak splánul? A proč máš tak synalou tvář? Kain se asi hodně rozčilil, jo, v tom okamžiku, že úplně zmodral prostě z toho vzteku, nevím, jestli se takhle vztekáte někdy, ale Kain byl takhle vytočený na to svého bratra a Bůh mu říká toto, což nepřijmu i tebe, budeš-li konat dobro, nebudeš-li konat dobro, to jsem chtěl, teďka poslouchejte, to jsem chtěl hlavně říct. Hřích se uvelebí ve dveřích a bude po tobě dychtit. Ty však máš nad ním vládnout. Pán Bůh říká Kainovi tady a říká mu, hele Kaine, pokud dovolíš, aby to pokušení, aby ten hřích přišel k tobě, tak on tě začne ovládat a to ovládání je vlastně působení toho zákona hříchu na tvoje tělo. Ale Bůh mu říká, ty máš ale nad tím vládnout. Ty máš být tím, kdo to ovládne. Ale zároveň Pavel píše, že to nemůžeš ovládnout, že to je silnější. Tak jak to s tím hříchem vlastně je? Možná všichni to nějakým způsobem zažíváme ve svém životě. Problém není hřích, ale jeho moc nad tvým životem. Protože my v Nové smlouvě víme, že Pán Ježíš přišel a vypořádal se s hříchem, že on zaplatil to, co Kain ve starém zákoně neměl, tak to my máme. Máme milost, máme odpuštění. Ježíš zaplatil za hříchy a tím, že zaplatil za hřích, tak vlastně ten hřích pozbývá
svoji moc. Nechci příliš dlouho u toho zůstat, protože chci dostat ještě tomu zákonu víry, ale velmi jednoduše, kdybychom to zjednodušili, tak můžeme říct, že problém není hřích, ale jeho moc nad tvým životem. Protože Bůh ti hřích odpustil, ale když hřích dlouho necháváš v sobě, když ho nevyznáš, když s ním nejednáš a dostaneme se k tomu za chviličku, jak s ním můžeme jednat, tak vlastně ten hřích plodí další hřích. A je to jako sněhová koule, která se zvětšuje a zvětšuje. A vlastně ten hřích je jako určitý destruktivní program. Nevím, jestli máte rádi nějaké sci-fi filmy, ale je to jako nějaký destruktivní program, jako vír, který máš v počítači. A to se začne šířit a zvětšovat tak, až to vlastně zničí celý tvůj život. Jakub v 1. kapitole v 15. verši píše toto. Žádostivost pak počne a porodí hřích. A dokonaný hřích plodí smrt. To znamená, představte si, že je nějaká žádost, která stojí u dveří každého našeho srdce. A ta žádost tě chce ovládnout. Když vlastně dovolíš, aby ta žádost přišla a stala se hříchem, tak ten hřích splodí další hřích. A ten hřích tě začne ovládat tak, až vlastně přivede úplnou destrukci do tvého života. Do tvých financí, do tvého manželství, do tvého okolí, do tvých přátel, do tvých vztahů. A dokonce někdy do tvého těla a dokonce někdy hřích stojí za tím, že lidé buď sami sebe zabíjejí, anebo se zabíjejí navzájem, že přichází i ta fyzická smrt. To znamená, hřích je něco, co nás ovládá, co má kontrolu nad náma a Bible nás učí, že ten hřích je silnější, než jsme my. Proto mám pocit, a vysvětlím ještě tu větu později, ale mám pocit, že s hříchem nemůžeš bojovat. Ale musíš použít jiný zákon, nebo nemůžeš s ním bojovat tím způsobem, že si budeš myslet, že nefunguje. Že si budeš myslet, že už jsi dost silný. Že si budeš říkat, no mně se už to nemůže stát. Jako tamhle, Zdeněk, ten s tím má problém. Ale já už ne. To Zdenkovi si to může dovolit. Ale rozumíte, co mám na mysli, že nemůžeš si říct, jako já jsem už zvítězil nad tou zemskou přitažlivostí, já jsem už zvítězil nad hříchem, mně se už to nemůže stát. Každý jeden z nás můžeme padnout do čehokoliv, protože Bible nám říká, že hřích sám o sobě je silnější, než jsi ty a než jsem já. Někdo z nás máme silnější sebeovládání a silnější vůli, někdo z nás máme slabší, ale každý z nás nějakým způsobem zapasíme s hříchem. Já vlastně celý ten zákon víry a hříchu je popsán v prvních 8 kapitolách Římanů. Takže pokud budete mít čas, tak si můžete doma přečíst celých těch 8 kapitol. Já tady nechci číst všechny, nebo nechci to číst celé, ale uvidíte tam kontext toho, o čem apoštol Pavel píše a vyučuje. Přejdu teďka k zákonu víry a chvíli bych mluvil o tom, jakým způsobem funguje zákon víry a pak se k tomu vrátíme a vlastně spojíme ty dva zákony dohromady, abychom viděli, jakou mají vzájemnou závislost. Bible říká, že jsme spaseni vírou, ne milostí. Já to vysvětlím, že nechci, abyste z toho vzali nějaký extrém, že nejsme spaseni milostí. Křesťané mnohdy říkají, my jsme spaseni z milosti. Bible nás ale učí, že jsme spaseni vírou, ne milosti. Já vám to přečtu, abyste si nemysleli, že si vymýšlím. Římanům 1:16. Nestydím se za evangelium, je to moc Boží ke spasení pro každého, kdo věří. Předně pro Žida, ale taky pro Řeka. Vždyť se v něm zjevuje Boží spravedlnost, která je přijímána vírou a vede k víře. Stojí přece psáno, spravedlivý z víry bude živ. Nebo Římanům 5. kapitola, tam se píše to stejné, Římanům 5:1-2. Když jsme tedy ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem skrze našeho Pana Ježíše Krista, neboť skrze něho jsme vírou získali přístup k této milosti. V ní stojíme a chlubíme se naději, že dosáhneme slávy Boží. To znamená, Bible nás učí a vyučuje, že spasení je skrze milost, kterou ale přijímáme skrze víru. To znamená, není to milost, která se ti nějakým způsobem stane. Představ si, že tě odsoudí, uděláš
nějaký kriminální čin a jdeš sedět někde do vězení a teďka, jak to bývá, vymění se dva prezidenti a předhání se v milosti, udělování milosti, že jo, a přijde najednou milost. A možná si to vůbec nečekal a ten bachař zaklepe s doručenkou, nebo nevím, až tam nikdy nebyl, nevím, jak to chodí, jak jim to předávají, ale nějakým způsobem ti přijde dopis, že ti byla udělená milost. To znamená, ty jsi o to nežádal, ty jsi to, možná jsi to ani nechtěl, dokonce jsem slyšel o nějakých vězních, kteří odmítli milost a chtěli tam prostě dál sedět, protože tam bylo lépe než venku, jo? Ale ty milost v tom našem chápání je někdy taková, že se nám stane, že prostě najednou je. A někdy jako křesťané chápeme, že ta milost odpuštění hříchu, že se děje stejným způsobem. To znamená, že já jako kdyby nic pro to nemůžu udělat, jdu si světem, řeším si, dělám si prostě, co chci, najednou bum, prostě spadne milost na mě z nebe a jsem omilostněný. Bible říká, že takovým způsobem to nefunguje. Já to přečtu ještě jedno. Vždyť se v něm zjevuje Boží spravedlnost, která je přijímána vírou a vede k víře. Stojí přece psáno, spravedlivý z víry bude živ. To znamená, ty proto, abys přijal milost, musíš něco udělat. A to něco udělat je víra. A já se ještě dostanu dál k tomu, aby jsme si řekli, co to ta spasitelná víra je, nebo jakým způsobem vlastně skrze víru můžeme přijímat tu milost, můžeme přijímat odpuštění. Pro mě víra je něco, jako kdybyste si představili, že padáš z okna, nebo když nechcete tak drastický příklad, takže se topíš někde na moři. A přitahuje, Zdeněk říká, že to je lepší příklad, a přitahuje tě nějakým způsobem ta zemská přitažlivost, neumíš plavat, potapíš se a najednou ti hodí někdo záchranný kruh. Najednou ti hodí někdo nějaké láno. A teďka je na tobě, jestli se toho lána, toho kruhu chytneš, anebo ne. A to je vlastně víra, to je ten tvůj krok. To je ten rozdíl, že někdy lidé říkají, no jestli mě Bůh chce zachránit a chce mi dát milost, ať mi ji dá, já se tomu nebráním. Ale je to asi to stejné, jako kdybyste se topili na moři, anebo padali z toho okna a je tam někdo, kdo vám podává ruku a říká, chyt se mě, já tě zachráním. Ale ty říkáš, no jestli mi chceš zachránit, tak mě zachrán. Samozřejmě v tom lidském, v tom přirozeném je to blbost. Každý toužíme prostě po záchraně. Ale úplně stejným způsobem fungují ty fyzické zákony a Bible nás vlastně vyučuje a mluví, že ty proto, abys přijal milost, tak potřebuješ uvěřit. A skrze víru tu milost stahuješ do svého života. Víra je něco, že ty se ve víře chytneš Boha a řekneš, pokud jsi, tak mě zachraň, tak mi dej milost, tak já chci zažít něco s tebou. Ty vlastně děláš nějaký krok směrem k Bohu. Nebojuj se zákonem hříchu. Dostáváme se teďka k tomu, jak ty dvě věci fungují dohromady. Nebojuj se zákonem hříchu, ale použij zákon víry. Mnohokrát my soustředíme veškerou svoji energii na to, abychom bojovali s hříchem, aby jsme byli už ti, kteří už nehřeší. Jo? Jako křesťané rádi se v tom předháníme. Já už to nedělám, já už nekouřím, já už nepiju, já už nedělám tamto. Chceme být lepší. Přátelé, já nechci říct, že je špatné být lepším člověkem, ať jste křesťané nebo nejste křesťané. Je dobré, když máte touhu být lepším člověkem. Na tom není nic zlého. Stejně tak prostě v tom křesťanském světě není nic špatného na tom chtít být lepší. Ale nevyplitvej veškerou svou energii na to, že bojuješ s hříchem, s kterým ten zápas nejde vlastně vyhrát, a zapomeneš na to, že máš jiný zákon, který můžeš použít, a ten jiný zákon je jako záchranný kruh, který ti je hozený. To znamená, ty pláveš to moře a neumíš to, tak plácaš kolem sebe, nevím, jestli jste někdy viděli, nebo jestli jste někdy hodili svoje děti do moře někde, nebo do vody a učili je takhle plavat. Nás by si takhle učitelka, taková drastická, učila na základní škole, že nás tam hodila do toho bazénu a jsme neuměli plavat a tam chodila s tou tyčí, znáte, že na to byla
doufám, že se už to dneska nepoužívá, já mám hluboké zranění a dlouho jsem se bál vody díky, jenom díky tomu, jo, ale prostě plácal jsem kolem sebe a ona se dívala, vždycky už jsem šel pod vodu, tak mi nám tou tyči prostě zachránila a vytáhla a zvedla. Ale člověk, který neumí plávat, tak nadělá strašně moc hluku a úsilí a prostě dělá vše možné pohyby, aby se nad tou vodou udržel, ale stejně jde ke dnu. A takhle někdy vypadá náš boj s hříchem. Náš boj s tím, že mlátíme kolem sebe a snažíme se to nějakým způsobem vyhrát a stále znova a znova prohráváme. A vlastně, když si čteme Římanům 7. kapitolu, tak jenom souhlasíme s Pavlem. A říkáme, vždycky na shromáždění se rozhodnu, že už nebudu řešit, že už prostě nad tím vyhraju. Každého Silvestra se rozhodnu, že už přestanu dělat to a přestanu dělat tamto. A přijde nový rok a znovu prostě jsem v tom. Jo, je to takový ten marný boj, vlastně, kdy bojuješ proti tomu zákonu hříchu, snažíš se ho nějakým způsobem nad ním vyhrát, ale on se ti pořád směje a vyhrává nad tebou. Naopak, když se nějakým způsobem vytašleš trochu na to a chci to říct nějak opatrně, abyste mě neobvinili někdo, že navadím tady, aby jsme hřešili a dělali si prostě, co chtěli. Znova podotýkám, je i fajn být slušným člověkem a je fajn chtít nehřešit nebo chtít být lepším než jsi. Není na tom nic špatného, ale ve věcech, ve kterých stále prohráváš a nemůžeš vyhrát, zkus něco jiného. Zkus se soustředit ne na zákon hříchu, ale na zákon víry, protože to je to zachranné lano, které ti bylo hozené. Jednu věc ale musíš udělat, když chceš být zachráněný skrze to lano nebo nějaký ten kruh, který ti tam plavčík hodil. Musíš přiznat, že neumíš plavat. A to je problém mnoha z nás lidí, že když chceme přijmout milost, tak vlastně musíme přiznat to, že já nad tím sám nevyhraju, že nezvítězím. A ta naše hrdost, která nám vlastně brání v tom, že si říkám přece, jak budu vypadat, že neumím plavat, jo, neumím to vyhrát, neumím zvítězit nad tím. Ta naše hrdost a pýcha, která nás vlastně drží v tom, že neustále bojujeme s tím a říkám si, přece to musím zvládnout. Tak Zdeněk to zvládnul, tam Léva to zvládla, tamten to zvládnul, já to musím taky zvládnout. Možná to nezvládáš. A to je v pořádku, že to nezvládáš. Že potřebuješ, aby přišlo do tvého života něco jiného. A hned potom, co apoštol Pavel zvolal takový ten zoufalý výkřik na konci 7. kapitoly Římanům a říká, kde to mám? Jak ubohý jsem to člověk, kdo mě vysvobodí z toho těla smrti. Tak 8. kapitolu, hned další verš, začíná takto. Nyní však není žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. A teď poslouchejte proč. Neboť zákon ducha, který vede k životu v Kristu Ježíši, osvobodil tě od zákona hříchu a smrti. To znamená, že přišel jiný zákon, zákon ducha, což věřím, že je zákon víry, o kterém Pavel tam píše v celém tom kontextu. A pak říká dál, Bůh učinil to, co bylo zákonu nemožné pro lidskou slabost. Jako oběť za hřích poslal svého vlastního syna v těle, jako má hříšný člověk, aby na lidském těle odsoudil hřích, aby tak spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás, kteří se neřídíme svou vůli, nebož vůli ducha. Ti, kdo dělají jen to, co sami chtějí, tíhnou k tomu, co je tělesné, ale ti, kdo se dají vést duchem, tíhnou k tomu, co je duchovní. Dát se vést sobectvím znamená smrt, dát se vést duchem je život a pokoj. Soustředění na sebe je Bohu nepřátelské, neboť se nechce ani nemůže podřídit Božímu zákonu. Ti, kdo žijí jen z vlastních sil, nemohou se líbit Bohu. Tady Pavel popisuje velmi praktickým způsobem, jak můžeš přijmout zákon víry do svého života a jak ho můžeš uplatnit nejen v boji s hříchem, ale v boji o jakékoliv zaslíbení, o jakoukoliv věc, kterou skrze víru vlastně potřebujeme přijmout do našeho života. V Janovi v 16. kapitole 8. až 9. verš ještě říká, on přijde a ukáže světu, v čem je hřích, spravedlnost a soud. Hřích v tom, že ve mně nevěří.
Pojďme ale ještě zpátky do toho slova, co jsem teďka četl u Římanů. Pavel tam jednoduše popisuje a vysvětluje, že ty ve svém životě buď se můžeš soustředit na hřích a bojovat s ním a budeš pak s ním prohrávat, anebo se soustředíš na Ježíše a vlastně skrze víru budeš s ním a budeš žít ten život vítězství a život ducha. A proto tam tak barvitě rozepisuje ty úseky a říká, ti, kdo dělají jen to, co sami chtějí, tíhnou k tomu, co je tělesné. Pokud budeš naslouchat svému tělu, pokud budeš naslouchat v uvozovkách svým žádostem, že žádost a tělo v tom slova smyslu je jedno a to tež, pokud budeš naslouchat tomu, co ty chceš, tak tě to bude vést prostě k hříchu a tady k těm věcem a budeš stále víc a víc vlastně se zamotávat do toho zákona hříchu. Já znova podotýkám, že mnozí můžou být zamotáni v zákonu hříchu a přesto pořád jsou křesťané. Protože to jsou zákony, které fungují napříč toho, jestli jsi spasený zrovna nebo ne, jestli věříš nebo nevěříš. Ale jednoduše tvůj život je zamotán v něčem a zamotává se víc a víc do těch věcí. Co Pavel říká, jak se z toho můžeme dostat, ale ti, kdo se dají vést duchem, tíhnou k tomu, co je duchovní. Ty se potřebuješ nechat vést duchem. A to je zákon víry. Že najednou se neptám sám sebe, neptám se Stašku, co bys dneska rád dělal, ale ptám se ducha, co on by rád dělal. Rozumíte tomu rozdílu? Ptám se Boha, jaký on má plán pro můj život, co on chce. Najednou já nasleduji ducha, nenasleduji tělo. Dvě velmi prostě jednoduché věci. Nasleduješ tělo, vede tě to víc a víc do tělesnosti a můžeš se dostávat do větších a větších problémů s hříchem. Nasleduješ ducha, tak vlastně nasleduješ to, co Bůh chce po tobě a nasleduješ život a jsi uvolňovaný pro věci, ke kterým tě Bůh povolal a ke kterým tě on vede. Vlastně v Janovi v té 16. kapitole to, co jsem četl, že hřích je v tom, že nevěří ve mě. To říká Ježíš o sobě, když mluví, vyučuje o Duchu svatém. Říká, hřích je v tom, že nevěří ve mě. Hřích, mnohokrát jako lidé, když mluvíme o hříchu, tak se snažíme najít nějaké měřítko, co je hřích a co není hřích. Jo, a někdy mi lidé v církvi pokládají jako legrační otázky, jako je hřích jít na pivo a je hřích kouřit trávu a je hřích, to už zde nekyve, že jo, ale je hřích prostě dělat to a to a nedělat prostě tam to a to a tak dále. Ale já se budu muset Zdenkovi omluvit za to, že prostě koupit mi jako čokoládu, moc se do něj trefuje. Ale rozumíte, o čem mluvím a co chci říct. Že někdy hledáme jakoby tu hranici toho, co můžu a nemůžu udělat. Ale Ježíš jako kdyby v té 16. kapitole říká, hřích není o tom, co můžeš a nemůžeš, ale hřích je v tom, že nevěříš ve mě, že já jsem za ten hřích zaplatil. Hřích je prostě v tom, že nežiješ vírou, že nenasleduješ ducha, že nechodíš s Ježíšem, že nejsi s ním. Protože pokud jsi s ním, tak automaticky vlastně je méně a méně těch špatných věcí ve tvém životě, že nějaká jiná síla působí proti tomu zákonu hříchu. A to je jádro toho, co jsem chtěl dneska říct. Že my se potřebujeme chytnout toho záchranného lana. My se potřebujeme chytnout toho záchranného kruhu. My potřebujeme vzdát to a říct, já neumím plavat. Já v hříchu neumím plavat, já v tom neumím chodit. Já když se budu chtít v tom rochnit a nějak zvítězit nad tím, budu jenom níž a níž. Prostě sám se nezachráním. Sám s tím nic neudělám. Já potřebuji jeho milost. A vlastně voláme o jeho milost, voláme o záchranu. Problém je, že mnohdy, když se stává člověk křesťanem, nebyli jste věřící, pak vám někdo řekl o Ježíši, řekl vám o záchraně, vy jste vyznali své hříchy a přijali jste Ježíše do svého života a to je jakoby v pořádku. V tom prvním okamžiku to chápeme, že potřebujeme tu pomoc. Ale pak se staneme křesťanem a máme pocit, že teď už to musíme přece vyhrát sami. Že teďka už nějakým způsobem musíme
jsme věřící, tak nebudeme dělat ty věci, které dělají nevěřící. Jo? A různýma jinýma podobnýma větama se to mnohdy zjednodušuje. Ale Bible nás jasně učí, že ten rozdíl mezi tím, když jsi poprvé přicházel k Ježíši, a mezi tím, kdy bojuješ s nějakým hříchem po 150 ve svém životě, je pořád úplně stejný. Je to o tom, že potřebuješ milost, potřebuješ záchranu, potřebuješ to vzdát, potřebuješ říct Ježíši, já nevyhraju nad tou věci, to je silnější než jsem já, ale já tě volám o milost. Já tě prosím, abys mi dal milost a já se chci chytnout tebe. Já se chci soustředit na tebe. Já chci od rána do večera se dívat na tebe. Chci mít tebe, jako chci zůstat prostě v tom vztahu s tebou. Chtěl bych na závěr říct několik takových praktických kroků, jak uplatňuji víru ve svém životě. Možná se to může lišit od toho, jak ji vy můžete uplatňovat, ale věřím a jsem přesvědčen o tom, že každý jeden z nás nějakým způsobem potřebujeme se trénovat ve víře a trénovat v uplatňování víry v našem životě. Pokud to děláme, tak je to ten život víry. Pokud to neděláme, tak přirozeně ty tělesné žádosti, ať si půl roku křesťanem nebo 20 let křesťanem, ty tělesné žádosti se v tobě začnou probouzet a začnou prostě vylezat ven. A někdy takoví ti staří křesťané, když se dostanou do nějakých problémů, tak jsou překvapení z toho a říkají, jak se to ve mně tady našlo. Já jsem myslel, že už s tím nemám vůbec problém, teď chodím 20 let s Ježíšem, Bibli jsem přečetl 60krát, proto stíhám 3krát do roka a přesto prostě taková věc přišla, že máme pocit, jako kdyby, jo, že už umíme v tom plávat, ale plávat v tom nikdy nebudeš umět. Vždycky znova a znova potřebuješ Ježíše a potřebuješ chodit vírou. První taková věc, kterou dělám ve svém životě je, že vyznávám zaslíbení víry nad svým životem. Neříkám, to není moje věta, ale myslím si, že to řekl Wigglesworth nebo někdo takový, řekl, že on, když se ráno probudí, tak se neptá sám sebe, jak se má, ale říká sobě, jak se má mít. A to je jiným způsobem prostě řečeno prostě to, co říkám, že vyznávám zaslíbení víry nad svým životem. Já neskoumám to, co je prostě ve Staškovi, protože to jsou ty žádosti, které vím, že by mě vedli akorát k hříchu. Ale já říkám Staškovi, jak se má dneska cítit. To, co Boží slovo říká o něm. Já když mám nějaké problémy, a víte, že v poslední době jsem je měl několikrát se zdravím, tak říkám, ty jsi můj Jehova Rafa. Ty jsi Bůh, který mě uzdravuje. Já ti děkuji za to, že dneska tě můžu přijímat jako uzdravovatele do mého života. Děkuji Bohu za uzdravení. Přijímám vlastně to uzdravení do svého života. Když mám nějaký zápas s tím, že nemám na zaplacení nějakých složenek, a to je jedno, ať už ve sboru nebo doma, tak znova promlouvám Boží slovo a říkám víru vlastně nad sebou do těch věcí. Říkám to, co říká Boží slovo, to, co říká Bible. Říkám, promlouvám jako kdyby jiné věci, než je realita. Protože to je praktickým způsobem, jak můžete chodit ve víře. To je ten příběh, o kterém jsem nedávno mluvil tady, když Ježíš vlastně s učedníkama chodil kolem toho pole a říká, vy když se kouknete na to pole, tak jsou ještě 4 měsíce do žně. Viděli jste někdy pole 4 měsíce před žní? To je zhruba tak za měsíc to bude ode dneška, jo? Budou 4 měsíce před žní. Tam se něco zelená, tam něco vylezá prostě ze země, to znamená, to pole je zelené. Takže Ježíš jiným způsobem říká, vy když se díváte na to pole, tak říkáte, ještě to je zelené, až za 4 měsíce budou žně. A Ježíš říká, ale já vám říkám, že to pole se už že ty pole se už bělají ke žní. To znamená, Ježíš říká, já to pole vidím jinak, já vidím už žeň, já vidím něco jiného, než to, co vidíte vy. A to je víra, to je vyznávání věci nad svým životem. To není nějaké pozitivní, prázdné mluvení, ale je to, že vemu Boží slovo, že vemu ten Boží obraz, že vemu to, co Bůh říká o mně, to, co je v nebi, to vemu do svého života a promlouvám to nad svým životem. Promlouvám Boží pravdu, ne moji lidskou realitu.
A já si nemyslím, že my musíme lhát, nebo někdy křesťané to dotáhli do takových extrémů, že byli nemocní, umírali, malem si lehali do rakve a říkali, já jsem zdravý, mě nic prostě není. Vyznávání Božího slova, Boží reality neznamená, že musíš lhát sám sobě a popírat tu realitu. Já když jsem nemocný, tak jsem nemocný. Já vím, že jsem nemocný a nemoc se umí prostě přihlásit a umí ti říct prostě sama o sobě. Když máš nějaké rozbité vztahy a nerozumíš si s manželkou, prostě víš, že to tak je. A nemusíš nalhávat a říkat, všechno je dobré, všechno je fajn, my jsme zamilováni do sebe jako nikdy prostě předtím a tak dále. Rozumíte, nemusíš to popírat, ale můžeš říkat prostě to Boží slovo do té konkrétní reality. To znamená, říkám, já jsem nemocný, mě to teďka bolí, nebo svědí, nebo cokoliv jiného, ale já vyznávám, že Bůh je teď v této chvíli můj lékař. Já vyznávám, že On je ten, kdo mě zaopatřuje. Já vyznávám, že On je ten, kdo zvítězil nad tou závislostí a nad tím hříchem. A já vyznávám do svého života, že On mi dneska dává sílu, abych nad tím hříchem zvítězil, abych do toho nepadnul znova, aby se ta věc změnila, abych vyšel z toho prostě ven. To je vlastně promlouvání té božího zaslíbení nebo víry do mého života. Přátelé, dělám to často, dělám to pravidelně a to je něco, co mě drží nad vodou. To je můj záchranný kruh, kterého se držím. Druhá věc, kterou dělám a potřebujete dělat, pokud chcete splnit tu první, je studuj Boží slovo a uč se biblická zaslíbení z paměti. Pokud chceš vyznávat Boží slovo nad svým životem, tak ho potřebuješ znát. Když nebudeš znát Boží slovo, tak těžko budeš vyznávat nějaké svoje přání. Proto Bible je kniha, která je neskutečným způsobem užitečná pro tvůj život. Protože věci, které tam přečteš a vidíš, které Bůh mluví o tobě, tak ty si je můžeš vzít a přivlastnit do svého života. Ale pokud nevíš, co ti patří, tak si to pak nemůžeš vzít. To je jako kdyby tvoji nějací předci bohatí zemřeli a napsali zavěť a v té zavěti prostě je zmíněné tvoje jméno ohledně nějakých věcí, ale ty si nikdy tu zavěť nepřečteš. Tak vlastně ani nedovolíš, aby ti přečetl někdo jiný. Tak vlastně přijdeš prostě o všechno, že ses nikdy neseznámil s tím zaslíbením, s tím, co ti bylo dáno. Znamená, druhá věc, studuj Boží slova, uč se biblická zaslíbení z paměti. To je něco, co ti pomůže v okamžiku, kdy budeš dole, kdy se budeš topit v hříchu, kdy se budeš topit v dluzích, kdy se budeš topit v nějakých jiných nemocech, problémech, ve vztahu, v čemkoliv jiném, kdy budeš vědět, na čem se můžeš postavit. A bude to znova lano, které se můžeš chytnout. Třetí věc, poslouchej kázání víry. Poslouchej kázání víry. Dneska je církev a internet plný kázání nevíry, plný kázání problémů a různých prostě jiných věcí a nesmyslů. Ale díky Bohu za to, že je taky spousta dobrých kazatelů víry, kteří kážou víru, poslouchej tyto věci. Já nerad poslouchám kázání, kde se mluví kde lidé mluví o svých problémech, nebo kde jsou takové jenom jakoby rozebírají věci, ale nic z toho. Nebo se mluví jenom o tom, že kdy přijde Ježíš a jak je svět špatný a všechno jde do háje a tak dále a tak dále. Ale v ničem vás to prostě nepovzbudí. Já mám rád lidi, jako je Joel Osteen, nebo jiní lidé, kteří někdy jsou až legračně američtí a pozitivní, ale když si poslechnete jeho kázání a jste dole, tak odcházíte od té obrázovky a říkáte si, jo, já to můžu udělat, já to zvládnu, já to dokážu, že něco ve vás je zbudované, něco ve vás je posilněné v tom tlaku, v těch věcech, kdy věci prostě nejdou a nefungujou, najednou víš, jo, já to dokážu, já to zvládnu, já můžu jít dál, protože můj Bůh stojí na mojí straně. Můj Bůh je ten, kdo mě zaopatří, kdo chce jít prostě se mnou a tak dále, a tak dále. Život je dost komplikovaný a já nechci poslouchat komplikované kázání. Já chci poslouchat kázání, které mi dají naději, které mi dají víru. Proto si najdi sbor, kde se káže víra. Najdi si zdroje, ať už v knihách, v kázání, v MP3, na YouTube a tak dále. Najdi si nějaké zdroje, obklop se vírou a dovol, aby Bůh promlouval k tobě, promlouval do tvého života víru. Poslouchej kázání víry.
A poslední věc, nedívej se na současnou situaci, ale žij v zaslíbení. Nedívej se na to, jak hluboké je to moře hříchu pod tebou, nedívej se na to, jak velké jsou ty dluhy, nedívej se na to, jak hrozná je ta nemoc, ale dívej se na zaslíbení. Dívej se na zaslíbenou zemi. A mohl bych další hodinu mluvit o lidech, jako byl Abraham, Mojžíš, Mojžíšovi rodiče, Noé a mnozí další, ať lidé, ať ve starém, tak v novém zákoně. Lidé, kteří vlastně nehleděli na to, co bylo přirozené, co bylo normální, ale dívali se do budoucna. A apoštol Pavel o nich v Židům v 11. kapitole říká, že Abraham uvěřil a proto uposlechl. Mojžíšovi rodiče věřili a proto svého syna 3 měsíce po narození ukryvali a tak dále a tak dále. Víra byl ten rozdíl. Narodilo se mnoho dětí, které se rodily v době, kdy se narodil Mojžíš. Ale zřejmě jedině Mojžíš jako chlapec přežil ve své generaci. Proč přežil? Že jeho rodiče věřili. A co dělali, když věřili? Schovali to dítě. Nesmířili se s tím rozkazem faraona, že všichni chlapci musí být hozeni do Nilu jako potrava pro krokodily. Oni řekli, ne, ta jeho máma prostě možná se pohádala se svým tátou, s manželem a říkala, ne, já to dítě nedám, my já rádi zemřu prostě, ale my se o to popereme. A vymyslela plán a poslala ho tam a tam poslala prostě tu svoji segru, nebo tu Mojžíšovou segru, ať hlídá Mojžíše a můžete si přečíst celý ten příběh. Je to úžasný příběh toho, když vidíte, jak žena víry jedna. Protože víra vždycky jedna. Víra není mrtvá, ale víra nějakým způsobem něco dělá. Ona ve víře vlastně vyzvala Boha a řekla, zachraň ho, to může být někdo, kdo změní celou naši situaci. Ona vlastně vložila svoji víru do něj. A to způsobilo, že Izrael vyšel z Egypta. To způsobilo obrovské věci. Jeden krok víry, který byl v životě izraelské ženy, která se zrovna narodila v blbém čase, na blbém místě a žila pod vládou docela hloupého faraona egyptského, který prostě dělal hloupé rozhodnutí. Ale ona všechno změnila. Že řekla, já se s tím nesmířím, já budu věřit, že ty věci můžou být jinak. Já vím, že všechny ostatní děti umírají a víte, to je to, co vždycky slycháme, když chceš jít vírou. Protože když chceš jít vírou, tak vždycky budou lidé, kteří ti budou říkat, ale všichni ostatní umírají. Proč si myslíš, že jenom to tvoje dítě by mělo přežít? Lidé říkají, všichni se rozvadějí kolem. Proč si myslíš, že tvoje manželství by mělo být zachráněné? Všichni umírají na rakovinu. Proč si myslíš, že jenom tebe by měl Bůh prostě zachránit a měl bys být uzdravený? Všichni to dělají prostě takhle. A to tím všichni nám vlastně ďábel chce vzít a chce ukrást víru. A my potřebujeme se postavit na zaslíbení, které nám Bůh dává. Protože zákon víry je jediná věc, která může zvítězit nad zákonem hříchu, nad zákonem destrukce, nad zákonem toho úpadku, který je kolem nás. Protože je to lano, které nám Bůh z nebe hodil a řekl, chyť se toho a tvůj život bude vypadat jiný. Chtěl bych se modlit na závěr a chci dát příležitost těm, kteří jsou tady dneska a ještě se nechytli nikdy toho lana. Ještě jste nikdy nedali svůj život Bohu, nepožádali ho o to, aby on přišel do vašeho života, aby vás zachránil, aby vás spasil. Možná všichni už žijete s Bohem a udělali jste to někdy, ale pokud je tady být jeden jediný člověk, který to ještě neudělal a chceš to udělat dneska, tak než se rozejdeme a půjdeme na kafe, tak bych se chtěl s tebou modlit. Stejně tak, pokud se kouká někdo na to video někde na YouTube nebo v televizi a ještě si nedal svůj život Bohu, tak se můžeš teďka modlit tuto modlitbu spolu s náma. A já pro vás tady v sále se chci zeptat, jestli je tady někdo z vás, kdo se chce dneska se mnou modlit modlitbu spasení, kdo chce dneska říct Bohu, Pane Bože, já jsem tady a potřebuji, aby si mě zachránil. Jestli je tady někdo, kdo se chce chytnout toho lana a chce zavolat spolu s náma ostatníma, Ježíši, zachraň mě a spas mě. Je tady někdo takový, zvedněte svoji ruku a budu se modlit. Nic víc nebudete muset dělat, budete na svém místě. Pokud je tady někdo takový, zvedněte svoji ruku. Tam vzadu vidím nějakou ruku, 2 ruce. Díky. Ještě někdo?
pokud nemáte odvahu zvednout svoji ruku, anebo i vy, koho nevidím, komunikujeme přes kameru a přes média, pokud se chcete modlit tu modlitbu, tak opakujte teďka spolu se mnou. Pane Ježíši Kriste, já teďka přicházím k tobě. Vím, že jsem hříšný člověk a vzdávám to plavání v tom světě hříchu. Potřebuji tvoji pomoc. Já se teďka chytám toho záchranného lána víry. Já tě přijímám do svého života a dávám ti právo na můj život. Já ti děkuji za to, že jsi mě teďka přijal. Že můžu být tvým dítětem. Díky ti, Ježíši, za odpuštění hříchu, za spasení, za všechny věci, které jsi pro mě připravil. Amen. Amen. Budu se modlit ještě za vás, za všechny, kdo potřebujete posilnit ve víře. Já věřím a nějak cítím, že mám uvolnit víru a že mám vám požehnat vírou. A každý z nás asi zapasíme v nějaké jiné oblasti, je to normální, je to normální. Žijeme v tomto světě a ten zákon hříchu, ten zákon těch věcí, které jdou proti nám, je tady okolo nás a není nic špatného na tom, když zapasíš v něčem. Ale pojďme se teďka spojit a zavolat Bohu a říct Ježíši, uvolni víru do našeho života. My chceme vidět to láno, my chceme skočit do toho kruhu, my se chceme nechat zachránit tebou. Pane Ježíši, já teďka v autoritě, kterou jsi mi dal tady na zemi, já uvolňuji víru do života každého, kdo ji potřebuje. Pane, já se modlím o to, aby v každé situaci, která tady je, ať to je nemoc, ať to je hřích, ať to jsou vztahy, ať to jsou dluhy nebo jakákoliv jiná finanční potřeba, já se modlím o to, ať můžeme uvidět to lano víry, které nám hážeš. Ať můžeme uvidět tvoje zaslíbení, které konkrétně mluví do konkrétních situací. Já uvolňuji teďka Boží slovo do vašich životů. Já uvolňuji Boží zaslíbení nad váma a promlouvám je do vašich životů. Já teďka promlouvám, ať víra je uvolněna, ať přijde. Ať se vás Pán Bůh může dotýkat skrze víru nadpřirozeným způsobem. Ať můžete vidět a slyšet Boží věci, které On mluví do vašich situací. Ať můžete vidět možné tam, kde to je nemožné. Ať můžete vidět dostatek tam, kde je nedostatek. Ať můžete vidět řešení svých situací tam, kde řešení není. Ať můžete vidět, jak nebe zasahuje na zem, jak se nebe dotýká země. Ať můžete vidět lidské životy, které jsou změněné. Ať můžete vidět obnovené manželství a rodiny. Ať můžete vidět věci, které jsou proměňované Božím duchem. Já se modlím o to, ať se to teďka stane a uvolní ve vašich životech. Já vám žehnám nadpřirozenou vírou od Hospodina. Buďte požehnaní a choďte vírou, ne slyšením, ne pocitem. Ať vám Bůh žehná. Amen. Amen. Každý, kdo to přijal, tak s tím běžte domů. Ať vám Pán Bůh moc a moc požehná. Tím to je všechno. Ať vám Bůh žehná.